vítám vás u dalšího dílu Úspěšný o fotbale. A dneska tady máme dalšího člena z hudby, konkrétně z BPM, vlastně, kde byl i Paulí, se kterým jsme rozhovor dělali. A dneska zdravím Lipa, ahoj. Ahoj, čau. Já vím, že k fotbalu tě přivedl děda, tak jaký byl ten příběh? To myslím, že není nějak jako velký příběh, že... Tak jako všeobecně, můj táta měl hodně rád fotbal, děda má rád fotbal, a jsem stejně jako Paulí z Liberce. No a já jsem vlastně fotbal hrával na základce, kdy chodili nějaký hledači takových jakoby talentů po školách. A prostě místo hodiny tělocviku se zkoušel fotbal a trenér si mě vybral a jdu s ním. A tak jsem začal chodit hrát. Ale bylo to v období, kdy jsem měl těžký záněty pro dušek. A máma prostě rázně zakročila a z toho fotbalu mě vzala, což jí tak trochu dneška vyčítám, protože jsem mohl být třeba fotbalista. Takže třeba druhý Messi nebo Ronaldo? No, český. Hele, Ronaldo kvůli vejšce asi ne, takže spíš ten Messi. A kopeš levou? Kopu pravou. Tak. Ne, takhle. Tam vlastně pak, to je ještě zajímavá věc, to musím říct. Si pamatuju, že pak byla taková revoluce, to nevím, jestli ještě pamatujete, ale to bylo mistrovství Evropy 96. To nepamatuju. No, kdy jsme skončili vlastně, že jo, stříbrný, pokud se dobře pamatuju. A to bylo hrozně veliký, že s tím jsme jako hrozně, tím jsme hrozně žili. A to mě zase zpátky jako potom vrátilo do fotbalu a já jsem chtěl začít chodit hrát znova. A nastoupil jsem do fotbalu třeba jako, já bych nekecal, třeba jako 11-letej nebo 12-letej. Ty kluci už prostě byli zajetý a už to bylo prostě jako v podstatě nemůžu do toho naskočit, jo. I ten drill, který tam byl, tak najednou já jsem to jakoby už nepobíral. A v tu dobu jsi ještě nedělal hudbu? Ne. Já jsem hudbu začal dělat někde na konci, nebo takhle, ne. Začal jsem psát třeba první texty někde na začátku střední, jo. Ale vlastně do hudby jsem skočil po hlavě, až se vstupím na vejšku. Když jsi říkal, že jsi z Liberce, tak je Liberec tvůj oblíbený tým, co se týče české ligy? Jo, je. Tak já v Praze jsem už třeba 10 let, což už je dlouhá doba, a bydlím kousek nad Bohemkou, takže bych v podstatě mohl fandit Bohemce nebo třeba Slávy podle místa, ale jo, moje srdce je stále v Liberci, no, takže fandím Liberci a když má Liberec úspěch, tak se z toho raduju, jenže že u toho Liberce to je takový, že tam nevíš, co bude za sezónu. To je prostě v podstatě zázrak, že ten tým má třeba 3 tituly za 10 let. Což s takovýmhle vlastně klubem provincionálního rozměru je neuvěřitelný úspěch. No a jaký máš třeba nejzajímavější zážitek jako fanoušek Liberce? Jako fanoušek Liberce rozhodně utkání s AC Milan. Tak to bylo prostě obrovský. Já jsem seděl ještě kousek od kotle. A to vím, že bylo velký, no. To myslím, že tenkrát tam byl i Rivaldo, což bylo obrovský jméno. A Liberec hrál hrozně dobře a ten rozhodčí to fouknul podle mě o 4 minuty dřív, protože se bál, že by ten Milan nepostoupil, tam to byl jen kousek. To hrál si Steiner a v tu dobu prostě Steiner to byla jako hračička a byl hrozný formě. To jsem vlastně četl ten rozhovor, jak jsem ti říkal, tak si tam mluvil i o Seedorfovi, že nějakým způsobem fanoušci Liberce jako útočili přímo na Seedorfa jako rasisticky. Takže, jo. Že tohle tam bylo. Tak to jsou věci, které já hodně nemám rád jako v tom Liberci. Myslím, tak je to, když jsem byl úplně jako dítě, býval takový tvrdý jádro. A podle mě se to podařilo trochu snad vymítit už tady to, což je dobře. Proti tomu bych zakročoval tvrdě. Jakýmu týmu přeješ v zahraničí? Nebo máš nějaký oblíbený, který... Jo, mám. Tak takhle, já nejsem úplně jako vyhraněný klubista, jakože úplně, ale v zahraničí fandím Chelsea. Kvůli Petrovi Čechovi, nebo? Ani ne, tak ne, to spíš je spojený s mým tátou a jeho kamarádem, že prostě jsme to Chelsea sledovali od začátku. Samozřejmě ten Petr, to asi máš pravdu, to bude asi nějaký zástupný důvod. Pak jsem jednou na Chelsea i byl, táta všeobecně na fotbal do Anglie jezdí docela často. Tak jsem mu vždycky říkal, že vezme sebou. A byl jsi tam už? Tak jsme pak jednou byli na Chelsea, no. A byl to super zážitek. Bylo to teda nějaký ligový utkání, Chelsea myslím vyhrála 3-0. Ani už nevím, nad kým to bylo. Ale to hrál Torres. Což byl taky můj oblíbený hráč, škoda, že... Než přestoupil do Chelsea. Přesně. To jsou takový ty přestupy, že jo. To jsou takový prostě zajímavý přestupy, které vlastně nepomůžou vůbec nikomu. Jo? Nepomůžou ani týmu, který toho hráče prodává, ani týmu, do kterého ten hráč vstupuje, ani tomu samotnému hráči. Třeba Ševčenko. Tenkrát, když přestupoval z AC Milan do Chelsea, tak to mně přijde, že to je vlastně podobný příběh. Určitě. No.
A jak bys třeba porovnal, dejme tomu, zážitek z Chelsea a z Liberce? Tak to se prostě nedá srovnávat, jo. Ten Liberec to je jako samozřejmě srdce, ale je to sranda, že jo, tak tam prostě ti dojdou klobásy v polovině, čepuje se pivo, tam dívne na nějaký školní lavici a tady to srovnáváš prostě no, s úplně mega týmem. Co mě překvapilo na té Chelsea, že hrála hodně technicky. Jo, když jsem měl představu, tak jsem jako si říkal anglický fotbal, ale fakt jako by ten tým nebo celý ten obraz té hry působil jako hodně technicky, to mě překvapilo. No. Tak to si tam byl podle mě ještě v době, když tam byl Torres, tak tam byl i Mata, Hazard. Ano, přesně, Mata střídal, to si pamatuju, že nastupoval, ano, Willian. Takže to bylo snad nejtechničtější tým za poslední dobu v Anglii. No. Asi je to možný, jo. Možná teď jenom City momentálně jsou jako podobný, ale... Ale přiznám se, že nevím, kdo to trénoval, jestli to byl Di Matteo v tu dobu. Je to možný, že buď on, anebo tam byl Boas ještě před ním byl. Ano, ne, a ten to taky nebyl. Podle mě tam byl jednou takový náhradník, který byl za... Grant? Ano, Grant. To myslím, že to bylo to období. Tak to byl v tu dobu hrál. No. Ale vlastně s Chelsea jsem prožíval, že když vyhrál Ligu mistrů, tak to jsem zrovna hrnil nějaký koncert a kamarád mi to volal po telefonu, všechno mi to SMS-koval. A jak jsi jel na koncert autobusem? Ne, to jsme byli autem, ale zrovna jsme se někde přesouvali a vím, že jsem kvůli tomu zastavoval a poslouchal jsem nějak penalty a tak. Jo. Ne, narážím na to, jakým způsobem Chelsea vyhrál tu Ligu mistrů, že všichni říkají, jako, že to byl autobus a tak, takže... Jo, že to bylo jako no, jasně. Taky jsi jel taky jako fanoušek Chelsea autobusem na koncert. Ne, to jsem nejel, ale to je pravda, no, tak to bylo. Tak bylo, no. To bylo neuvěřitelný tlak a to je zázrak. No, jo, jako způsob, ale... podle mě obětavost, oni tomu dali hrozně velký srdce v tu dobu Chelsea a oni prostě zákroky jako obránci na čáře to několikrát vykopli, takže... Ale je zajímavé, že ten fotbal přináší takový momenty, který člověk nikdy nezapomene. Jo, že třeba některé věci z běžného života se mi úplně vykouřejí, ale třeba ten fotbal se pamatuju finále Ligy mistrů Chelsea Manchester. Ronaldo nedal penaltu. A tady se podsmeknul a dal tyčku. No. To si pamatuju přesně tu hospodu, takový pajzl starý, kde jsme byli se na to podívat a to si pamatuju do dneška. A vlastně ta Chelsea to měla vyhrát už dřív, že jo. To je můj názor, že ta Chelsea Ligu mistrů měla v podstatě vyhrát dřív, protože jako... hrála skvělý fotbal. Jako v tom zápase nebo dlouhodobě? I předtím, jakože tam, že jo, tak tam byly některé ty utkání s tou Barcelonou třeba, který byl takový jako kontroverzní a ona hrála fakt skvělý fotbal. Jo, to souhlasím vlastně s tou Barcelonou. Ona hrála skvělý fotbal a pak to vyhrál tady s tím autobusem, no. V podstatě trochu šťastně, že jo. Ale asi to měl předurčený už. No. Ale teďka se teda přiznám, teďka mi to je trochu líto, že mi to jako uniká. Ale už jsem si pořídil i nějaký jako satelit, abych ty fotbaly chytal trochu líp. A je to asi náročnější i kvůli hudbě, ne? Máš přesně času, nebo? Jo, je to náročnější, no. Člověk se po někde přesouvá něco a není na to tak jako, a hlavně v tom fotbale se taky toho spousty děje, že jo? A ta anglická liga vlastně s příchodem těch top trenérů je extrémně zajímavá. Teďka je to neskutečný. No. A teď jsem si třeba všiml, že v Chelsea je Giroud, což mě přijde úplně typově jako zajímavý hráč od takového týmu. Takže sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat, no. Ale to, ještě takhle bych to řekl, mě vlastně vím, že asi pravověrní fanoušci Chelsea mě teďka budou nenávidět, ale já vlastně měl rád i Arsenal, že třeba když tam hrál Rosický, tak když byli na vrchole, tak to byl prostě nádherný pohled na tu hru. Jako. Jo, v době, kdy tam byl prostě Rosický Fabregas, tak to byl fakt úžasný fotbal, co oni hrál. A to stejný City teďka taky hraje dobrý fotbal. A ono není potřeba, já taky třeba faním Manchesteru, ale není to potřeba jako nějakým způsobem nevím, nadávat na ostatní týmy nebo něco podobného. Prostě úplně v klidu můžu říct. Manchester United. Jo, jako Manchester, ale úplně mnohem radši se letos podívám na City nebo Liverpool, protože hrajou lepší fotbal. Samozřejmě se dívám jako na všechny, ale není podle mě problém. Nemyslím si, že nějaký normální fanoušek bude mít problém s tím, že se rád díval na Arsenal. Že v tu době prostě, kdy tam byl Rosický Fabregas, tak to bylo. Tak tam potom, že jo, tam potom to srdce je tak, že prostě fakt si třeba v té čtvrti jako vyrostl a máš k tomu doopravdy, že jo, vztah. To bylo i hezký na té Chelsea vidět, prostě všichni ty lidi, kteří se stáhnou, ty celý ty rodiny. To se mi líbí. A to mě třeba strašně mrzí, že v tom Liberci jako není, no, a nevím, čím to přesně úplně je. Že to takhle nefunguje, víš, nebo určitě jsou tam pravověrní fanoušci, ale že třeba nechodí celý ty rodiny, takže tam fakt ten staják jako není narvaný, no. Já když můžu, a není teďka třeba minus 15, tak na ten Slovan jdu rád. Jo, a to možná zlepší od příští sezóny, kdy vlastně se tam chystají nějaký nový věci, jako na český stadiony, nějaký jako víc, co by mohlo přitáhnout lidi, sice ještě o tom úplně nemůžu to říkat, ale to můžou být nějaké věci, které by mohly vlastně pomoct
pomoct tomu, aby lidi, když je nebaví tolik fotbal, tak aby aspoň bavili třeba ty poločasové pauzy, abyste vymýšleli nějaký zajímavý věci. No. Sám jsem zvědavý. No. A v jednom rozhovoru si říkal, že sice sleduješ fotbal, ale že si nechceš hrát na experta jako Karolší. Jo, no tak ten. Já jsem si projížděl třeba tvoje videa a jako klobouk dolů, jo, že fakt je vidět, že ty máš jako hlubší vhled do toho, na tvé, jak jsi mladej, ale tady ty samozvaní experty, to je prostě to je komický, jo, to je prostě jako občas, jo, někdy jako neříkám, někdo někdy přijde se vtipným a i trefným postřehem, ale že jo, tak ten fotbal to tak jako přitahuje takovou tu lidovou moudrost, že každý chce být trenér. Pamatuju si přesně úplně krásný příklad, Karel Brickner, jo, pamatuju si přesně tu obrovskou vlnu kritiky na jeho osobu. Najednou uběhnul nějaký čas a podle mě ty stejný komentátoři, který ho tak strašně hanili a úplně ho jako vlastně rozcupovali, tak říkali, že to byl vlastně nejlepší náš trenér a že to je osobnost, která už se nikdy nevrátí a takhle. Jo. Tady vidíš, jak je to strašně tendenční. Tam tak to často bývá, no. Právě to je to, co mě se třeba nelíbilo, proto jsem vlastně začal nějakým způsobem říkat svoje názory o tom. A je to často tak, že se řekne takový to, co se líbí tomu publiku nebo těm divákům. A on už si pak nikdo zpětně nedohledá, že před rokem řekl tohle a teďka říká úplně opak. No. Přesně tak. No to je trošku problém té novinářské práce. Nikdo se třeba ani neomluví za to, že něco řekl jako křivýho nebo špatného prostě, nebo může se prostě mít. No. Byl nějaký tvůj, měl jsi nějaký vzor fotbalový, že vyloženě by si říkal, jo, chci být tenhle hráč. A můžeš říct jednoho českého a jednoho zahraničního? Přiznám se, že bych vyložený měl někoho, jako víš, třeba nějaký vylepený plakát, to ne. A kdo tě teda nějakým způsobem upoutal, ať už herně, anebo klidně osobnostně? To je těžký, jako určitě obrovský respekt před Rosickým, jo, protože prostě to kombinace té techniky a té myšlenky, to mě prostě přijde jako skvělý. Jo, že pro mě nikdy třeba nebyly úplně zajímavý ty koncový hráči, jako mě vždycky třeba provokoval Inzaghi, jako AC Milan, ačkoliv to určitě je hráč, který prostě má nespochybnitelné kvality a tady ty hráči, to nebylo nikdy, co se mně úplně líbilo. Pak samozřejmě líbila se mi Chelsea a to bylo v době, kdy jsem ji právě nejvíc sledoval a jako nejvíc mě bavila, že jo, kdy tam byl prostě Lampard, kdy tam byl Drogba, kdy tam byl Terry, prostě Drogba byl skvělý, jako asi taky trošku kontroverzní osobnost, ale byl to bombardák, no. A to stejný, že jo, Arsenal, ještě předtím šel třeba Bergkamp, to byl taky hodně inteligentní hráč, Henry a jako když šlape Barcelona, tak to je taky jako radost, že když prostě Iniesta, Messi, to máme třeba takovou při s kamarádem, protože ten pro něj jako je lepší Cristiano, já tak trochu upřednostňuji Messiho, on říká, že to je nejpřeceňovanější hráč na světě. Kdo, Messi? Messi. Maria. Což je takový jeho kontroverzní, jako asi spíš jenom jako taková kontroverzní hláška, nebo postoj. Zajímavá věc je někdy vidět ten fotbal, když vidíš ten fotbal naživo, jako že je to mnohem rychlejší než tý televize ještě. Mm-hmm. Když jsem třeba sledoval některé videa těch nejlepších kousků Messi, to je prostě neuvěřitelná, neuvěřitelná rychlost. Je to neskutečný, ať už Messi nebo Ronaldo, tak to je prostě za mě něco, co vůbec, jestli někdo někdy dokáže, tak to bude neskutečný. A ani teď si možná těch hráčů tolik nedokážeme docenit. A je to zajímavé, že to ještě jsou hráči, kteří vlastně vynikají v době, kdy ten fotbal je mnohem víc takticky propracovaný, kdy ty hráči jsou na tom mnohem víc fyzicky. Já jsem třeba měl nějaký DVDčka, který byly takový sestřih jako starých mistrovství světa, různých reprezentačních utkání, významných fotbalových momentů, bylo to skvělý to sledovat. Ten fotbal se strašně proměnil. Hrozně moc. Jo, to vypadalo, že na ty hráči chodili, v období panenky to vypadalo, že to bylo jako chodička, že to je přehnaný. Ale já vím, já s tím souhlasím, že já jsem viděl George Best, jestli tím něco říká. Ten je Manchester United, jo? Jo, tak on vlastně, o něm jsem jako psal takový svůj první internetový e-book, takže jsem si nakoukával starý zápasy. A to je úplně něco jiného, než to, co se děje teď. Tam fakt ty hráči v některých momentech vyloženě chodili. A zároveň na jakých hráli hřištích. Jo. Tam prostě hráli a tam byl hrbol a vůbec nikoho nezajímalo, že se hraje semifinál Ligy mistrů. Nebo ještě ty předchozí Ligy mistrů. Takže a to je taky prostě, ten fotbal je geniální v tom, že k tomu skoro nic nepotřebuješ. Jo. Já pak hrál florbal a dneska, kdybych něco měl dělat, tak ta hokejka mi je asi trošku blížší, než bych to řešil tou nohou. Ale to je prostě geniální, že potřebuješ jenom ten míč a může to hrát kdokoliv a že to vlastně fakt jakoby spojuje ty národy, to je super. No. Se mi na tom fotbalu líbí. A i ta týmovost. Já vlastně, kdyby se mě někdo ptal, jaký je moje vytoužený povolání, tak třeba
fotbalový trenér by bylo v top 5, jako. To mě přijde super, víš, jako budovat tu partu a vůbec. A nerad spíš teda. Cože? Nerad spíš. Myslíš si, že fotbalový trenér nespěl? Jo. Jako být, být fotbalový trenér je podle mě... Extrémní tlak. Jo, extrémní tlak, jako je to super, já jakože taky s tím nějakým způsobem jako přemýšlím, že třeba v budoucnu bych to mohl dělat, ale když nějak jsem začal zkoumat právě Mourinho, jo, a i další trenéry, tak to je tak neskutečně náročné, že to vůbec nikdo nedokáže představit, protože oni vlastně mají 30 milionářů a musí, dejme tomu, 19 z nich říct, že prostě nebudou hrát v ten víkend. A všichni z nich jsou milionáři, všichni to jsou hvězda, obrovský ega. A tam jako trenér to musí dělat hrozně moc, no, že to není o tom, že postaví sestavu, ale to jako určitě je to něco hodně zajímavého, ale právě co se skrývá v pozadí, tak to je dost. Já si myslím, že asi nezastupitelná je, ale ta nějaká jako větší fotbalová zkušenost. Já nevím, to ty budeš vidět, jestli je... To ani třeba podle mě není. Tak, takhle, samozřejmě musíš znát fotbal, ale to neznamená, že ho musíš nutně hrát. Takovou... No Mourinho je toho důkazem. Že nebyl, on nebyl vlastně jako úspěšný fotbalista, že jo? On ani profesionálně vůbec nehrál. On hrál jako v dorostu a potom v Ačku odehrál jenom jeden jediný zápas a šel vlastně trénovat brzo. To je jako Mourinho je třeba pro mě úplně fascinující postava, jako inspirativní, která přesahuje i ten rámec toho fotbalu, ale je tam zajímavá ta etapa, kterou já jsem jakoby úplně už neměl podchycenou a nepochopil jsem jí, to mi možná řekneš ty. Asi to bude nejvíc tvojí knize, co se stalo v té Chelsea, když se vrátil a jako jak to nefungovalo, že jo? Že to bylo vlastně poprvé, co Mourinho něco nefungovalo a bylo vidět, že to i dost házelo s tím jeho egem, jako, nebo jestli to i to jeho ego hrál nějakou jako nějakou roli, protože vlastně co na co sáhnul, že jo, tak to bylo jako extrémně úspěšné. Co jsem. Tak to ti řekne asi líp. Ta knížka, tak ti můžu dát jako dárek, takže tam si můžeš přečíst a tam vlastně. Ale super, děkuju moc. Zjistíš, co tam všechno bylo a můžeš mi pak dát. Super. Ale fakt si to dá přečtu, no, to mě zajímá. Takže i tady o té etapě tam je jako... Jasně, je tam o něm, je tam úplně všechno, já mám vlastně rozfázovaný celou jeho kariéru a plus tam je hodně rozebraný, jak ty týmy jako konkrétně hrály. A takže to vlastně nějaká veskrce kombinace psychologie a taktiky. Takže jak tam je hodně o těch trenérech, takže tam vlastně ty trenéři přemýšlí, co všechno musí dělat. A je to taky komplexní, že jako je to o něm, ale třeba ze 60%, no. Super, děkuju moc. No. Čet jsem ještě kousek knihy o Fergusonovi, Alexi, to mě taky teda přišlo jako fascinující, taková zase jako taková tvrdá, silná osobnost, jako možná asi to bude, nebo nevím, jestli si vlastně můžou být typově trochu podobný, nebo jak to bude, ale... Jsou podobný, ale zároveň si jsou jiný, no. Jako oni třeba trénují úplně jiným stylem, Ferguson nechodil na tréninky, on to sledoval z kanceláře a měl svoje trenéry, Mourinho to trénuje sám, to je jedna z těch... Jako oba dva jsou vítězové, to je jejich prostě silná, jedna z těch nejsilnějších vlastností, anebo oba dva vytvářeli tlak na rozhodčí, každý trošku jinak, ale oba dva věděli jak, no. Takže jako jsou určitě jiný, ale zároveň si jsou i dost podobný, no. Tak proto se taky Ferguson vybral, no. A takže pro mě asi nejzajímavější anglická liga. Pak, protože mám rád Itálii, tak mě baví i ty italský díly, což je to úplně, že úplně jiná mentalita. Jo. A taky vlastně teďka jsme byli, to bylo asi, nevím, jak je to rok zpátky, vlastně jsme byli ve Florenci právě se Slovanem, který hrál pohár UEFA, tak to bylo taky super. A hrozně překvapilo zase, jak tam se fandí, jo, že ty fanoušci nebyli vlastně nějak extrémně vášní, spíš si z toho dělali jako srandu. Brali to jako hrozně, tak bylo to tím, že tam byl Slovan Liberec. Já jsem v Itálii nebyl, takže nevím. To pro ně nebyl nějaký máč. Ale byli hrozně vtipný, jako. Ale si srandují z těch svých hráčů a tak, hrozně dobrá atmosféra. A ty sám chodíš hrát ještě fotbal, nemyslím závodně, ale chodíš si zakopat ne, nebo vůbec? Ne. A ani bych si v tom fakt nevěřil, já jsem tak strašně dlouho jako s tím míčem nebyl v kontaktu, že takže, jsem se nevěřil. Takže když jsem se minule, naposledy tu byl Ego a když jsem se s ním bavil, jestli by přišel na fotbalový zápas, který vlastně máme v plánu v budoucnu spořádat, tak by si nepřišel. A tak možná jo, a bych střídal třeba. Šťastný žolík, že by se to někde, něco odrazilo. No, mohlo by to být právě zajímavé, že máme jako postupně takhle, když takhle přijde někdo na rozhovor, tak se s nima snažím pobavit o tom, že třeba by se mohl dát nějaký zápas mezi, my vlastně točíme jako kluci na YouTube, a proti jako reperům a zpěvákům, vlastně proti lidem zuby, protože mě je hudba hrozně moc blízká, každý den poslouchám hudbu, takže je to něco, co je mi hrozně blízký a
Ale tak jo, proč ne? Pak to bude. Super, super, budeme jenom rádi. A přejdeme teďka trošku k hudbě, protože ty už máš spoustu písniček za sebou, už, už hodně dlouho, myslím od roku 2011, nebo ještě dřív jsi začal? Ježiš, to už tak letí, to, já myslím, že to bude 10 let, co dělám hudbu. Jako. A co teďka chystáš? Chystáš nějaký koncerty nebo desku? Já teďka na konci dubna chystám vydat po 4 letech desku. Což je, když 4 roky, je hudbě strašně dlouhá doba, obzvlášť tedy v tom žánru, který je vlastně co týden přetlačovaný nějakýma klipama, songama a tak. Ale já jsem k té hudbě vždycky přistupoval trochu jinak. A je to pro mě taková osobní a koncentrovaná jako záležitost, že to prostě není tak, že bych chtěl jako vypouštět prázdný věci, víš. Takže jsem na tom dělal opravdu dlouho, dělal jsem na to s producentem ODD, který stojí za Atmo Music, což je prostě fantastický, fantastický muzikant, který umí zahrát na kytaru, na bicí, na všechno prostě. Ale jsme hodně v úzkém kontaktu a teďka už to finalizujeme, takže na konci dubna vychází moje deska, vlastně už třetí solova. Tak to máme za chvilku. Jo, jo. Super. A jinak ještě, co jsem chtěl říct, tak jsem projížděl nějaký tvoje písničky a nebo minimálně mě to takhle připadalo, že máš takovej vědomější styl, nebo mně to aspoň takhle přijde, že uvědomilejší, jako tak, jo. Že nad tím víc přemýšlíš, že to není takový, jo, vydám teďka skladbu, která prostě bude mít velký dosah, ale snažíš se nad tím víc přemýšlet, což třeba mě osobně se líbí. Jo, určitě, tak jako na tom to mám postavený, já ti to řeknu takhle, já vlastně, vím, že to bude znít možná pro někoho trošku srandovně, ale já kdybych chtěl jako skončit s hudbou, tak pak se chci jako otočit zpět a nestydit se za sebe. Víš, prostě neříct si jako, já neříkám, já z hudby nedělám politiku a nebo nepřičítám nějaký extrémní význam, ale fakt chci se otočit zpět a chci vědět, že to prostě je dobrá práce a že se nestydím za svoje názory, za to, jak jsem se prezentoval. A furt si uvědomuji, že v té hudbě je přece jenom ta nějaká míra nějaký zodpovědnosti, že mě lidi nějak poslouchají, ty moje názory se nějak zpracovávají. A proto jim nechci říkat věci, které mně přijdou, že jsou špatné. Takže například, aby si jednou dětem se nebál pustit nějakou svoji písničku, nebo jo, se nebál, aby ji našli. Ale jo, vlastně jako není třeba se nějak jako schovávat, takhle to tak je. Super, super. A ještě jedna věc mě zajímá, nějakou zajímavost, ať už když jsi nahrával písničku, nebo natáčel nějaký klip. Něco zajímavého, jestli máš nějakou takovou. Tak jo. Ono to je ještě o tom, že já vlastně se věnuju režii videoklipu. Já jsem si skoro drtivou většinu svých videoklipů režíroval sám, režíruji i pro jiný umělce. Můžeš říct pro jaký? Tyjo, Tomáš Klus, Aneta Langerová, skupina Jelen, Debbie, nových let mě dost. Spíš z popu, z hip-hopu, nebo z rapu ne. A ta režie, vidíš, to je zajímavý, jo? Že jsi jako vlastně fotbalový trenér, tak to je taky o tom kompakt. O tom celku, že? O tom, jak ti funguje ten celek, to šlapé ve všech detailech, že ti nesmí utíkat žádný detaily, jinak se ti to rozpadá. No a ta režie je taky trochu o tom, že ty máš nějakou počáteční vizi, jak by ta věc měla vypadat a buď se ti to rozpadne, nebo od té vize ustoupíš a prostě nefunguje tam jenom jedna složka třeba v tom videoklipu, jo? Kamera, střih, prostě nějaký herecký výkon, nálada, všechno a najednou to vlastně přestává jako fungovat celý. Takže, jakože bych měl nějaký vyloženě vtipný, to se teďka takhle nevybavím. Někdy často to probíhá jako v hardcore podmínkách, že je fakt jako zima. A tak to musíš. A nestalo se třeba někdy, nevím, že jste natáčeli a nejenom jste zjistil, že karta nenahrávala nebo něco takového, to se nestalo? Jo, staly se věci, že jsme přijeli na plac, jeli jsme někam daleko a kameraman se zapomněl třeba baterku. To pak asi není pevný. Takové věci, nebo jsme točili někde v poli. Přijel majitel s nějakým rottweilerem, který to začal na nás pouštět, jako tam ničíme pole, prostě to je blázy, takže takové věci. Jo, jasný. Super, tak já ti děkuju za rozhovor, že jsi přišel. Já děkuju. A čau. Ať se ti daří dál. Díky. Čau.